Poslouchej od rána rok a nakopni se. www.radiopohoda.net. První východočeský webový rockový rádio. Rádio Pohoda. Každý čtvrtek v 16:30 hudební ozvěny na Rockové Pohodě v Pardubicích. Krásný čtvrteční odpoledne vám všem, kteří právě ladíte vlny Rádia Pohoda, je něco mále po 4:30 a to je čas, kdy se o slovo hlásí pořád s názvem Hudební ozvěny. No a o slovo se nehlásí jenom pořád, ale i chlapáci z kapely At The Moments. Já už je u sebe ve studiu vítám Kajvra a Poliho. Pánové, čautě. Ahoj, čau. Vás je normálně 5, představte zbytek kapely a vlastně i sebe. Fajn, tak přijel za váma do Pardubic Poli, to je vlastně basa, a Geiger, to je první kytara. Celkem nás je v bandu 5, Boban sedí za bubnama, Štanclík, to je náš řvoun, tím toho zdravíme, je v nemocnici, takže ahoj Štanclíku, a Feli, to je druhá kytara. Jak dlouho působíte v této sestavě? Hele, v této sestavě hrajeme od roku vlastně 2013, to znamená nějak loni jsme se dali dokupy v této sestavě. A vy jste vzešli z nějaký jiný kapely, může se to říkat, odkaď pocházíte? Jasně. Vlastně původní banda byli Myrmidons z Český Třebový, to byl vlastně náš první počin, takovej klasický 3akordový punk rock, kdy vlastně z té formace jsme zbyli jenom 3, já za basou, Geiger za kytarou a Boban za bicíma. Potom k nám přišel Štanclík na kytaru, a protože jsme se nějak rozešli ne moc dobrým s bývalým zpěvákem, tak ho zaskočil vlastně Štanclík, který tam naskočil na post kytaristy a později se s ním stal vlastně solový zpěvák. Takže Štanclíka zdravím do nemocnice i já, teda, aby mávám na mikrofon. Pojďme se teď podívat na vaše tracky. Vy jste zatím nic hmotného nevydali, nemýlím-li se, zatím teda všechno taháte po fleškách a tak podobně. Tak moje otázka je jasná. Kdy bude něco, co nazvat jako deska? Ono to máš strašně těžký dneska s vydáváním CDček, protože dneska to lidi moc nekupujou. Stojí to dneska strašný peníze, abys vydala něco, vylisovala, udělala tomu nějakou reklamu, buklety, prostě všechny tyhle věci. A pokud nemáš nějaký jméno už zaběhlý, aby o tobě lidi věděli, tak ti to nikdo nekoupí. Proto třeba dneska kapely, co hrajou několik let, tak třeba až po 5, po 6, klidně po 10 letech vydají CDčko svoje první, až když mají jistotu, že ty prachy, co vlastně oni do toho vrazí, protože je to blbý říct, dneska to je strašně o penězích, tak až potom, až mají jistotu, že se jim to vrátí, no. Jasně, takže v dohledné době ani se nic nechystá, že by se mohlo něco. Jako to víš, že bychom chtěli, jako každá kapela máme nějaký sny a ideály a mít klasickou vylisovanou placku by bylo super pro každého z nás, takový zadosti učinění, ale musíme být realisti a dokud nebudeme mít jistotu, že se nám to aspoň vrátí, protože nikdo z nás prostě není žádný milionář, aby to mohl zatáhnout z vlastní kapsy, tak zatím nic takového neplánujeme. Jasný, naprosto to chápu. A docela tohle je takový postoj, který je docela fajn, spoustu kapel teďka prostě hlavně, aby bylo CDO a pak už všechno půjde, ale vedete opačnou cestou, to se mně líbí. Pojďme ještě k těm vašim věcem. Naprosto klasická otázka, teďka snad pro všechny kapely, texty a hudba. To je kolektivní vina, nebo je pod tím podepsaný někdo z vás osobně? No, takže vlastně hudbu nahraju většinou já doma, pak to klukům pošlu, se rozhodnou, co to s tím půjde dál, a texty vlastně píše náš frontman Štanclík. Umí dobře anglicky, takže to pro něj není problém, a pak to nějak společně slepíme ve zkušebně a většinou z toho vyleze něco dobrýho. Náhodou nevíte, kde čerpá inspiraci, nebo jak to má? To je právě naštěstí v dnešní době strašně jednoduchý, pokud chceš být kapela nějaká apelující nebo sdělující něco lidem, tak dneska se stačí porozlídnout, prostě stačí si přečíst noviny, kouknout se večer na zprávách a jsi tak vytočená, že máš hnedka mraky inspirace, co tě napadají v textech. Pokud nechceš zpívat o chlastu nebo o holkách, o tom, jak je na světě bezva, ale chceš něco lidem sdělovat, tak dneska máš milion možností, kde čerpat
Velká pravda. Chtěla bych se zeptat, jestli jsou kapely, které teda konkrétně tebe nějakým způsobem hudobně ovlivňují, nebo se snažíš udělat si to úplně všechno jakoby po svém, nebo prostě jestli je něco, co tě jakoby hudebně ovlivňuje. Hudebně mě ovlivňuje spoustu hlavně amerických kapel, když nejsem největší zastánce Ameriky jako takový, ale ten americký vliv je pro mě strašně důležitý a strašně silný. Je to velká část velkých metalcoreových kapel, ale oni mě spíš ovlivňují tím, jak přemýšlej, nebo tím, jak se chovají, tím, jaký mají názory. Strašně se mi líbí, když vidím kapelu na nějakým velkým pódiu, jak před začátkem se objímají a když skončí, tak se fotí s fanouškama. Zase si dělají fotku, kolik za nima stálo lidí, takže spíš mě ovlivňují tím, jak myslej, ale snad ani ne tím, jak hrajou, protože tím, jak hrajou, tak na to zas upřímně říct nemám. Třeba všechno jednou přijde. My si teďka dáme další vaši věc. Můžete si ji nějakým způsobem uvíct? Je to Something Remains? No tak vlastně Something Remains, to je písnička jednoduše o tom, že když má člověk nějaký sen, tak si za ním prostě musí, tak to stojí, co to stojí. Tak jo, pojďme na to. Poslouchej od rána rock a nakopni se. www.radiopohoda.net. První východočeský webový rockový rádio. Rádio Pohoda.
Posloucháte Rádio Pohoda, pořád hudební ozvěny dnes s kapelou At The Moment. Kluci, vy jste říkali, že jste vznikli v roce 2003 za tu krátkou dobu, co hrajete, 2013, omlouvám se, za tu dobu, co hrajete, kolik jste stačili odehrát koncertů? No, s těma koncertama to je hrozně složitý. Já si myslím, že za tu dobu jich máme možná 15. Není to žádný závratný číslo, no. To je taky číslo, ale... A kde jste si to užili nejvíc? Který koncert vás nejvíc bavil? No, mě osobně teďka hrozně potěšilo na naší rodné půdě v Český Třeboví v Modrým trpaslíkoj. Hráli jsme tam ještě s jednou kapelou, tu ani nebudu snad zmiňovat. A bylo super. Proč ne? Nějak se neumím stotožnit s jejich textama. Stačí, díky. Teď nastala trapná chvíle ticha. Jo, to je fakt, já jsem čekal, jestli tam něco nebude. No a povedlo se nám to, že jsme skoro vlastně zaplnili ten klub, protože místní vlastně Třebováci, co nás mají rádi, nebo kamarádi, členové rodin, tak vlastně všichni na nás přišli a ten klub není kdo ví jak velký a 60 lidí se tam vtěsnalo a byla tam jako super atmosféra, tam jsme si to užili hodně. Tak to je fajn, takže fanouškovskou základnu máte docela teda velkou, když se na vás přišlo podívat 60 lidí, kteří přišli přímo jenom na vás, nebo jak to bylo? No, ono to je těžký s tou fanouškovskou základnou, hlavně v našem městě, protože tam jsou lidi kolem nás spíš ražení jako spíš do metalu, co se týče našich vlastně skalních kamarádů, a ten punk rock s tímhle hardcore prvkem tam moc jakoby lidi nežerou, takže skutečně s těma fanouškama je to takový na štíru, no, někdy přijdou, někdy nepřijdou, jako na každou jinou kapelu. Jasný. Je něco, co si myslíte, že vás od kapel, který jsou podobného ražení, jako jste vy, odlišuje? Já doufám, že ten postoj k životu a ten náhled a hlavně názor na ten svět, že prostě vidíme spoustu problémů a spoustu věcí, které stojí za to lidem říkat a lidi na to upozorňovat. Já osobně třeba nenávidím v kapelách pozérství, to znamená prostě vyfiknout se tak, jak se dneska nosí, abych prostě byl hrozně většinovej, abych se každému líbil, ale je to o tom, že prostě tomu, co děláš a hlavně to, co říkáš, takže tomu prostě musíš věřit a chovat se i podle toho. Já jsem to řekla už několikrát, když mě tady takhle jakoby se kapely o tom rozpovídali a já jsem s nima souhlasila, tak říkám amen. Teď bych se chtěla zeptat, jestli je něco, co byste jako kapela rádi dokázali, jestli máte nějakou metu, nějaký cíl. Pro mě těžko budu mluvit za celou kapelu, když tady nejsme, ale pro mě je cíl, aby jsme prostě dál hráli, dál fungovali jako kapela a hlavně dál fungovali jako kámoši, protože ať je to jakýkoliv, tak v těch kapelách jsou různý třeba neshody, dohady, každý by chtěl jít tou cestou svojí a musí si pak prostě uvědomit, že na to není sám, že nás tam je 5. A mě osobně jako Polimu by stačilo, kdyby jsme prostě fungovali jako kapela a hráli a lidi nás měli rádi a lidi nás poslouchali. A hlavně chci, aby mi lidi všecko, co dělám, aby mi to věřili. Tak nezbývá nic jiného, než přát ti a vám všem to, co jsi tady teďka řekl. My pojďme na další vaši věc. Můžete si to nějako uvíct? Je to ta zkratka taková zvláštní, BBBB. Jo, no tak to je písnička Boys Will Be Boys. Vlastně taková zpověď asi pro holky, že prostě kluci budou kluci a ať se jim to líbí nebo ne. Jasně, pojďme. Teď jsem se vyplála, pojďme na to.
Poslouchej od rána rock a nakopni se. www.radiopohoda.net. První východočeský webový rockový rádio. Rádio Pohoda. Hudební ozvěny v plném proudu, my se blížíme do poslední třetiny dnešního rozhovoru. Mám tady dneska kluky z At The Moments. Kluci, vy jste mě tady před chvilkou prozradili, že vám by vlastně prakticky stačilo, kdybyste fungovali jako ta správná kapela, když jste hráli koncerty a to. Já bych to teďka zavedla trošičku maličko jinam. Kdyby prostě tohle všechno fungovalo, dejme tomu, že by vám to hrálo, tak jako třeba hraje, ale kdyby to bylo opravdu jako, že fakt dobrý, láká vás ta představa být slavný, myslím to až takovým jako způsobem, že byste třeba nemohli vytáhnout paty z baráku, aby se na vás nelepily holky a podobně. Tak já budu mluvit zase sám za sebe, mě to až tolik neláká, protože prostě já tu hudbu nedělám a nenastoupil jsem na dráhu muzikanta s tím, že takhle bych chtěl dopadnout, protože já si myslím, že na jednu stranu to musí být hrozně jako suprový, úplný masakr, prostě můžeš si vstát, kolik chceš, nemusíš řešit debilního šéfa nebo nějaký takovýhle věci, nemusíš tolik řešit, jestli stihneš zaplatit to, co zaplatit máš, protože asi když jsi takhle slavnej, tak máš peněz dost, ale nechtěl bych to, protože bych vlastně přestal věřit v to, proč tu hudbu dělám, jako. Úplně ta otázka, nevím, asi úplně není na místě, ale tak mě napadlo, jestli máte nějaký hudební vzdělání v kapele, nebo jestli jste samouci. Já, abych řekl pravdu, já jsem na basu začal hrát ve 20 letech, někdy to je i vidět, a když jsem si ji šel koupit, tak jsem si vlastně udělal na prsty obvaz, protože jsem se bál, že v obchodě budou chtít, abych si ji vyzkoušel, a já jsem to neuměl, že jo. Takže jsem to vyřešil takhle, takže já jsem totální úplnej samouk, úplně ten největší ze samouků. Tak to klobouk dolů teda. A možná je to takový povzbuzení třeba pro kluky, co by rádi začali a myslí si, že už by na to mohli být starý a nebo že jim to třeba nepůjde. Tak prostě zkusit se má všechno, pojďme do toho po hlavě, to je rock and roll. Mm-hmm. Na tohle nejsi stará nikdy prostě. Když to chceš dělat a když si zatím jdeš, tak toho prostě dosáhneš. Buď líp nebo hůř, ale dosáhneš. Malinko jsem odbočila od toho, co jsem tady vlastně s váma ještě dneska chtěla všechno probírat. Co klipy? Máte něco? Plánujete něco? Tak já, Geiger nemluví. Je to zase to samý. Chtěli bychom nějaký klip udělat, už dokonce i bychom věděli komu o něj říct, kdo by nám s tím měl pomoct, ale uděláme to až k songu, o kterým si fakt budeme myslet, že stojí za to, aby dostal tohle stvárnění i obrazový, nejenom hudební. Už jsme na to několik často přemýšleli, ale zatím ještě si nemyslíme, že máme nějaký song, kterým by se to úplně takhle hodilo. Jasný, takže až to přijde, určitě doufám, že dáte vědět i nám, jsem tady, my máme web a máme Facebook a určitě to tam všechno proflákneme, aby se to dostalo mezi co nejvíc lidí. Vy jste mi přinesli úplně krásný triko, čí to je práce? To je v podstatě moje práce, vlastně všecko to zařizování kolem trička, ale jinak nám s tím pomohl hrozně Ondra Suchochleb a za tomu patří velký dík a vlastně veškerá ta práce, co se týče designu a zařízení vlastně toho samotného tisku a nákladu, tak to nám vlastně zařizoval on. My jsme si to jen zaplatili. To jo, takhle to funguje, něco chceš a zaplatíš a máš to. Ale je to opravdu krásná věc. Kde se to dá koupit? Máte nějaké stránky nebo jenom na koncertech si to můžou lidi koupit? No, na koncerty to sebou samozřejmě vozíme a jinak na našem klidně facebookovém profilu může kdokoliv poptávat, kontakty tam na mě jsou, takže kdyby někdo chtěl, tak může tam. Tak jo, já si myslím, že už jsme úplně skoro u konce, ale závěrečná otázka, nebo není to snad ani tak otázka, ale každý kapely, která sem tady za mnou přijede, tak se ptám na konci toho rozhovoru, jestli je něco, co tady nezaznělo a chtěli by, aby to zaznělo, tak teď mají právě tu možnost sdělit něco světu. Sdělit něco světu. Chtěl bych sdělit něco mladým lidem, aby přemýšleli, aby neseděli doma na prdeli a abych je neviděl věčně poflakovat se na zastávkách a aby prostě něco dělali, cokoliv, aby sportovali, aby dělali hudbu, aby točili filmy, já nevím, aby skákali přes švihadlo, prostě aby nezevolovali. To jim stačí asi.
Tak jo. Tak to byl úplný závěr dnešních hudebních ozvěn, dnes s Geigerem a Spolim z kapely At The Moments. My si dáme jejich poslední věc, no a já se s váma rozloučím. Budu se těšit opět příští týden o 4:30 s hudebníma ozvěnama a doufám, že sem dotáhneme nějakou podobně dobrou kapelu, jako jsou At The Moments. Děkujeme. Ahoj. Ahoj.